Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího Let's Play z Star Shakes and Fidget. Dneska samozřejmě projedeme všechny světy a teď bych mohl dneska dodělat 120. úroveň. Tak, já budu doufat, že se mi to podaří už ve videu. A si dáme zatím nějaký fight, skoro nevadí. Tak, teď jsme měli myslím podzemko. Moc se nás teda nepřihlásilo, ale já to asi dám sám si myslím. Přeskočím trochu. A jo, tak to dám v pohodě. Tempe na pohodu. No, on docela mi ubral hodně, ale. Tak, já dám ty kontraboje ještě nějaký. 40. místo třeba. Jo, to dáme v pohodě. Tak. Já se teď kouknu do zbrojírny, jestli mi tady něco nepadlo. Tady máme na výdrž. A to ne. Štěstí inteligence, no to taky nebudu zatím kupovat, tak já si tak mám lepší prstýnek. Inteligence 1044, a to je hodně lepší, to se hodně vyplatí. Inteligence 1040, jo, to je ještě lepší, než ten, co jsem koupal před chviličkou. Tak tady to už můžu vyhodit a já teda tady hodím něco do vecka, tady tu. Tady tam. A dám si tady nějak questík, anebo bych mohl zkusit ty podzemko. Co 46, myslím si, že kdybych dal kritiky a žádný nedostal, abych ho dal, ale to se bohužel nestane. Takže, stejně máme quest, dám tady ten, nejkratší, já se podívám, kolik mi chybí do toho levelu. No, chybí mi asi tak 100 000 expů, ale tak to bych se mohl dát. Tak, tady jsem na S14. A včera jsem tady udělal 276. level, takže úplně skvělý. Už mi chybí pouhých 24 levelů do 300, takže opět prostě libovka, opět se těším. Sice to je docela za dlouho, ale tak co nadělám. Tak já bych teď zkusil sundat Kawasakleše. A ježišmarja, zase kritika mi musí dát, to jsou fakt svině ty kouzelníci. A já nedám ani jednoho? Jo! Já jsem laker. Ne. Takhle se to dělá. To dělají zkušení sofokaři. Tak. Obratno se mi k ničemu. A tady máme co? Inteligence, štěstí, obratnost. Ne. Určitě ne. A tady máme... Jo, krásně. Okřídlený za goldy. Se hodí. Tak ale já se kouknu, jak by to bylo tady s tou zbraň, kdybych jí dal tady na toho mýho pomocníka. A tady mám 1179. Jo, tak to tam je určitě lepší a docela dost. Tak jo. Tak tady dáme nějaký, jo, zkusíme ještě věž teda, když už jsem u toho tady. A tak se ukáž. Škoda. To asi nedám, no. Zase mák, ježišmarja. Zase než ho dám, tak to bude trvat rok. Tak já do ní zkusím dát ještě jednu houbu. Šmarom dá zase kritiky tým těmým pomocníkům a nic z toho nebude. Jo. Tak. Já nám teda... Quest, nebo bych zkusil ještě jednou podzemko, sice vím, že ho na 100% nedám, ale zkusit se to může. To bylo velmi nečekané. Tak, tady mám za špatný quest. Tak, co máme na S15? Cechovní fight, já tady nesudám nikoho. A vyhráli jsme, takže v pohodě. Čarobchod. Tak, co tady máme? Inteligence 400, jo, tak to ne. Můžu prodat. A já ještě rovnou hodím tajela něco. Tak. Nohy z luky už jsem házel, výdrž. A jak to nechci, nebo já se podívám. Ne, dobrý, nechci to. A nechám si ho na horší časy. Síla výdrž, nic. Inteligence 294, jo, to je hodně libová zbraň. A ta je luxusní.
Tak, a dál už tady nic nemáme a já bych zkusil podzemko. Tak se ukáž. Šprýmař, bronko. Třeba by padnul z těch pět hub, který tady mám. Ale já o tom docela dost silně pochybuju. Pojď kritik. Ježíš Maria. Tak ještě jedno. Oh, hezký. Pojď ještě jeden. Ježíš Maria, ne! Tak teď. To už musí padnout. No tak. No tak. Ne, mi dá prostě vždycky kritika, to nemá ani smysl tohleto. A já mu nedám žádnýho, to prostě není fér. A to mám docela, je docela velký, jako 27%. Tak já jako nevím, který jsem tam házel, jo, ten prstýnek. 169. Aha, tak to prodám. Tady vylepším mý pomocníky. A tady to teda můžu prodat. Prstýnek. No a zkusíme ještě arénku proti Smoulíčkovi. No toho bych dát mohl, jako no, tak jasně. 112, ale tak nevadí. Tak tady dáme nějaký questík. A... tady ten. Mně se zdá, že už bych měl mít na americkém už ten quest hotovej. A jo, mám. Tak, super. Mail, co mi tady kdo píše zase o věcech. A zase chce někdo do cechu, ale já prostě vás nemůžu pozvat, když prostě nemáme v cechu místo, jo. Když je sorry. Tak. Tady mi chybí už pro jenom kousíček a já ho chci dát, ten level. Tady nic a já teda přeskočím. A ne? Je to tam, 120. level. Takže je to super. Tak, arenka. 141 tisíc. Teda sorry, to bylo samozřejmě hospoda, jsem se přeřek, se omlouvám. A teď jsme na S18. Teď se koukneme do obchodu samozřejmě. Já jsem tady teda včera docela dal hodně podzemek. Teda si myslím, že jich bylo docela hodně. Mídrž 36. A dneska bych mohl, nebo chtěl bych v tom pokračovat, ještě bych jich pár chtěl dát docela jako jo. Protože ztrácím docela hodně. A když se kouknu třeba tady na Rose, tak má jakoby, no, všechno až na zbraň má full epic, ale má o 12 podzemek víc. A mně se zdá, že prostě ten full epic mu to až tak tolik neudělá, jako jo. Protože třeba staty má... má docela podobný, no. Akorát, že já mám jednu věc víc na sílu. Takže já bych tady... dal Crashdowna. No tak to bych dát, jakože mohl kohokoliv tady. Akorát, že já ho určitě nedám zase, že jo. Nedám, no. Jsem nějaký hrozně slabý, protože se mi tam nechtějí dávat do toho tolik hub. A tak nakonec jsem ho dal. Zase jsem překvapený. A já tady mám brnko na výdrž. A takhle už se mi ty staty docela vyrovnávají. Já se nechám to na sílu. Dá se nějaký quest, tak třeba... Tadyhle ten. Je lepší. A ještě S17. Tady mi padnul na obratnost, krásně lektvárek. Co mám pod inteligencí? Výdrž. O, se taky hodí. A tam už nic není. Inteligence, štěstí. 35, já to můžu prodat. Zbrojírna, síla. Nic, inteligence, obratnost 360, tak to taky nic. A tady máme všechny lektvary. Takže bych zkusil podzemko. A tady by mi za chvíli už mohla padnout stovka. Což by bylo docela dobrý. Kdyby teda už konečně padla. A tak. Já bych tady zkusil dát nějaký podzemko. Tak třeba tady bežinou Gorgonu. A ta inteligence. A škoda, jenom o kousíček jsem ji nedal. Tak já bych zkusil ještě toho Gremlina. A průzkumníka nevadí.
a ohnivý bazilišek. A tak nevadí. Já tady teda... Já nedám ani arénku, tak to je špatný. Tak jo. Já bych zkusil teda ještě... Co bych tady ještě zkusil? Už to mám mnoha hub. Toho moc neskusím, čtivé videu. Jsi fakt dobrý let's player. Jsi na stejné úrovni jak Mania Netus. Jo, děkuju moc. A hodnotíš mi postavu. No tak máš samozřejmě lektvary, takže je to v pohodě. Album máš na tvůj level docela dobrý. A celá hezká epic zbraň, taky bych nějakou chtěl takovou. A ne na všechno. Je nějaký socák, a tak v pohodě, že jo. Tak, 18. Co tady máme? Co mi tady ještě někdo co psal? Bez ten cech, subject. I want to join your guild. No. You don't. Nejsem samozřejmě americký člen do cechu. Tak, ty můžete vidět mýho vytuněnýho Draco Griffina na 2049 dní. To je opravdu úplně skvělý prostě. Já jsem si tady nekoupil draka, ale pak na nohu, byl jsem fakt úplný idiot. Přesně se mě to napadlo, když jsem to dělal. To je jedno. 263. Co když se podíváte na 14, tak tady jsou v topce 280, 275, pak jsem teda já. 276 ještě má Eleanus. Tady je na tom teda stejně jak já. A když se kouknete, byl jeden server výš, což začíná se tak o 2,5 měsíce později než 14. Jsou tady docela hodně podobný levely. Myslím, kdybychom se kouli na S13, tak tam to je taky docela vyrovnaný. Nevím, kolik má nejtusek teď na Pripyatovi. Ale myslím si, že jsem ho možná s krubem už i předehnal. Nevím to jistě. Jako ty levely moc nesleduju. Tak. Teď bych chtěl být... O, masaker. Chtěl by to trošku tady udělat album. No, tady ne. Ale tady jo. Ale já nemůžu do arenky už. A tady ne? Ty taky ne? A ty můžu jít do podzemka. Jo, to je 18, tu nemůžu teda. Tady můžeme jít do arenky. Hugo XD. Ježišmarja, nějaký extra silný. Kde on to bere? A já bych ho mohl dát ještě. Ne. Má kritika. Ach, nevadí. Tak, ještě zkusíme tady 14 a já bych zkusil teda ještě Stevie Van. To bude docela štěstí spíš. Bude jsme oba dva průzkumníci samozřejmě a tak je to už prostě tak, no. A docela hodně jsem, jakože moc mi neubral, no. Co měl asi hodně velký štěstí. Jsem třetí, no, tak ještě bych zkusil dát Kawasa Clashe. Abych byl na té druhé pozici. Jo, krásný crit. Ještě jeden. Jo. Tak jsem druhý. Můžu zkusit to Fluke Hellkrát, že pochybuji, že bych ho sundal. Tolikrát za sebou, abych byl první. Jo. Sundám jsem ho ani jednou. A tak můžeme ho zkusit ještě jednou. Jo, krása. Tak. Ještě trochu vyhlasu. Jo, já jsem ho dal znova. Tak teď bych skundal Savakas. Jo, a jsem první. Tak. Tak tady podle toho jsem teď mě napadl název tohoto dílu. Cesta na první místo. Na S14. Tak. No a já myslím, že jsem docela dobrý. Podle názvu videa jsem to docela udělal, takže já se s váma loučím. Děkuji, že jste se koukli na tady to video. Pokud se vám líbí moje tvorba, tak mi přihlašte odběr. Pokud se vám líbilo video, tak mi samozřejmě dejte like.
případě dislike, když se vám nelíbilo. No a já se s váma loučím a těším se u dalšího videa, takže čus.